Tak já budu pokračovat trošku v tom svém povídání. Ta první část, jak jsem avizoval, byla zaměřená na strach. Takže symetricky k tomu bych vám teďka nabídl pár nějakých úvah k odvaze. A tentokrát bych vlastně svým způsobem navázal na jednu poznámku Jiřího. Totiž to, že odvaha vlastně není vlastnost. Není to nějaká kvalita, tak jako jiné věci. Že to je s ním trošku složitější. A já bych vlastně tady tu myšlenku doložil a vstoupil bych do toho svého povídání skrz původ toho slova. Protože zrovna v tady případě vlastně jako má podle mě smysl začít od té etymologie, to znamená od toho, jak to slovo vzniklo a co znamenalo a co vlastně v něm slyšíme, protože uvidíme, že to nabízí docela jako zajímavý klíč. Odvaha má v češtině jako různá synonyma. Srdnatost, statečnost, nebojácnost a tak dále. Tadyhle ty abstraktní výrazy se vždycky k něčemu jako vztahují, mají nějakého předchůdce. Na rozdíl od těch statečností a srdnatostí, kde vlastně tím předchůdcem toho abstraktního podstatního jména je přídavné jméno, to znamená, je to nějaká vlastnost. Někdo je srdnatý, tak se z toho vyabstrahuje idea srdnatosti, někdo je statečný, tak se od toho odvodí ta statečnost. Tak u té odvahy to takhle úplně není. Odvaha je slovo, které vlastně jako v historii jazyka nemá vlastně použití, které bychom očekávali. Odvážný je vlastně relativně nový pojem nebo nová podoba toho slova. A ono totiž v počátcích se vlastně vztahovalo ke slovesu. To, co vlastně bylo v základu, bylo slovo odvážit se. Slovo odvážný před rokem 1500 vlastně v češtině nenacházíme, ale setkáváme se tam s výrazem odvážit se. A to vždycky ve spojení s předmětem v druhém pádu. To znamená, nebylo to jenom nějaké neurčité odvážit se, ale je to vždycky odvážit se něčeho. A tohle to samo o sobě vlastně je docela jako zajímavé, protože si už skrze to uvědomujeme, že o odvaze není možné mluvit vytrženě z kontextu, nějak obecně, nějak abstraktně, ale je to vlastně něco, co se děje a co se děje vždy velmi konkrétně ve spojení s něčím. To znamená, my prostě v tom jako zkoumání jazyka nacházíme příklady, které vlastně jsou velmi výmluvné. I v nějakých těch korespondencích nebo zprávách nebo tak, máme použití typu odvážil se statků i hrdel. To znamená, odvážil se něčeho a znamená to, když si to rozebereme, při nějaké situaci nabídnout něco, co nám vlastně má pomoct něco zrealizovat, něco udělat. Protože když se podíváme na to slovo odvaha, odvážit se, tak tam slyšíme ty váhy. A to ne nadarmo. Odvážit se opravdu souvisí s tím, že když něco chci udělat a chci něčeho dosáhnout a ještě spíš chci ten svůj skutek něčím potvrdit nebo něčím zaštítit, tak přitom vlastně musím něco klást na ty pomyslné váhy. Odvažuju se něčeho tím, že vlastně pro tu okolnost něco dávám. Jakoby do toho banku. Něco dávám na tu jednu misku a doufám, že se to vybalancuje, že se to zvládne. To znamená, odvážit se života znamená, já dávám svůj život v šanc pro tu nějakou událost, pro tu nějakou situaci, no a buď mi to vyjde, nebo mi to nevyjde. To znamená, ta odvaha je něco vždy konkrétního
něco vždy něčím zaštítěného. Není to prostě něco, co visí ve vzduchu. To znamená, já při odvážném chování sám nabízím nějakou hodnotu, která se vlastně dává do té situace. Je to ochota něco obětovat, něco vydat, něčeho se vzdát s principiálně vlastně nejasným výsledkem. V tady tom smyslu já nikdy nevím, jestli ta moje odvaha přinese to, co chci. Je to vlastně vždycky krok do neznáma, je to vždycky něco, co mě vytrhne z té balance, z té vyrovnanosti. Je to něco, co rozhýbe ty pomyslné váhy. A jak to tak bývá, může to dopadnout různě. To znamená, tadyhle v tom přemýšlení se dostáváme k uvažování o odvaze jako o určité vlastně sázce. Jo, to, že něco dávám, je to opravdu jako když hraju karty, něco dám do toho banku a až na konci toho kola, na konci toho štychu prostě zjistím, jestli jsem jako to vypích nebo ne. Když bychom uvažovali o víře a odvaze a posunuli se to tímto způsobem k tomu odvažování a respektive tomu dávání něco v sázku, tak si můžeme vzpomenout na jeden takový jako typický a slavný případ, myšlenkový konstrukt francouzského křesťanského myslitele Pascala, který vstoupil do dějin myšlení a tím způsobem i spirituality jako takzvaná Pascalova sázka. A tam se přesně dostáváme vlastně jako na úroveň toho uvažování o odvaze, tak jak to máme. Ale nepředbíhejme, jak se už pochopili, já budu mít spíš tendenci věci zpochybňovat a úplně obracet. S čím přišel Pascal ve svých myšlenkách na konci 17. století? On si položil otázku, není to s vírou jako vlastně s nějakou hrou, nějakou sázkou, nějakým v podstatě matematickým konstruktem? A řekl si, podívejme se na víru v Boha jako na to pomyslné odvažování různých možností a uvažování o potenciálním zisku. Já to trochu budu číst, protože to je složité a v té absurditě je to vlastně poučné. On říká, je rozumné věřit v Boha a to proto, že je rozumné maximalizovat očekávanou hodnotu toho kroku. Vysvětlím. Když na jedné místě vah máme víru a na druhé straně nevíru, no tak potom můžeme odvažovat různé šance toho, co získáme, jako potenciálně jako maximalizujeme ten náš zisk nebo případnou ztrátu. A on říká, očekávání hodnoty víry v Boha je nekonečné. Pokud Bůh je a já na něj vsadím, tak vyhraju všechno, protože Bůh je nekonečný a nabízí mi nekonečnou spásu, slast a já nevím co všechno. Navíc to, že Bůh existuje, ta šance tady je. Není nulová. Takže jako, když sázím na Boha, tak je to rozumná situace. A pokud Bůh existuje a já v něho věřím, vsadím na něj, tak získávám nekonečný užitek. Pokud Bůh neexistuje a já v něho věřím, tak ztrácím, ale ztrácím něco konečného. Jenom jsem prostě promrhal svůj život, protože jsem se třeba choval ctnostně a snažil jsem se dělat nějaké věci a tak. Ale to vlastně, to je nějaká ztráta, která je v podstatě jako zanedbatelná. Pokud Bůh existuje a já v něho nevěřím, já na něj nevsadím, no tak co se stane? Moje ztráta je nekonečná, protože přijdu o spásu, skončím v pekle a tak dále. Tady vlastně riskuju strašně moc. A pokud Bůh neexistuje a já v něho nevěřím, no tak po nic nejde už absolutně. Nic nestrácím, nic nedostávám. Maximálně si tady užiju těch prostě pár let na světě.
Takže z tady toho jemu vychází, že věřit v Boha je vlastně rozumná sázka. Sázím něco konečného, svůj život, a mám potenciál vyhrát něco nekonečného. A to vlastně se vyplatí. Ale je tohle z toho smysl víry? A je to nějakým způsobem skutečně slučitelné s odvahou? Není to vlastně trošku jako absurdní? Ty úvahy o víře a odvaze bych chtěl posunout trošku dál. Naše zkušenost je taková, že bychom hrozně chtěli, aby věřící člověk byl odvážný. Přišlo by nám to hrozně sympatické, že víra posiluje osobní odvahu. Bohužel vidíme, že se tady to tak úplně často jako nestává. Spousta lidí je objektivně věřících, upřímně věřících a odvážní nejsou. Selžou nebo prostě nemají tu schopnost tady se zachovat prostě statečně v okamžiku, kdy je to třeba potřeba. A taková je realita. Je vlastně spíš naše chyba, že si spojujeme s vírou nějaká velká očekávání v místech, kde to není prostě úplně rozumné. Mnohem zajímavější by mi přišlo uvažovat opačně. Ne o tom, jak víra posiluje odvahu, ale spíš se na to podívat tak, jak se realizuje odvaha k víře. Jakým způsobem vlastně ta moje odvaha, to moje rozhodnutí, ta moje sázka, která vůbec nemusí mít tu podobu toho racionálního konstruktu Pascala, ale je to mnohem víc ten trošku jako iracionální nebo paradoxní skok do neznáma, jakým způsobem tohle to se vztahuje k víře. A když budeme uvažovat o odvaze k víře, tak bych se zase chtěl dotknout jedné novozákonní postavy, která podobně jako ten Petr z toho prvního zamyšlení dostala takovou nálepku, která ji možná nespravedlivě zaškatulkovala nějakým směrem, nějakým způsobem. A mně by přišlo zajímavé se na ní vlastně kouknout trošku jinak. A tou postavou je pochopitelně Tomáš, který má ten takový ten epiteton nevěřící. A chtěl bych se podívat na Tomáše, toho takzvaně nevěřícího Tomáše, jako naopak toho, který může být naším průvodcem v té odvaze k víře. S Tomášem si asi všichni okamžitě vzpomeneme na ten příběh z konce Janova evangelia, kdy se Ježíš zjeví učedníkům, Tomáš tam není, oni mu o tom říkají a on jim říká, prostě dokud neuvidím a nesáhnu si do těch ran, tak neuvěřím. Pak teprve se Ježíš znovu objeví a Tomáš si může šáhnout, může se přesvědčit. Opět, to takové to prvoplánové běžné čtení sugeruje tu představu, Tomáš potřebuje nějaký fyzický důkaz pro to, aby mohl uvěřit, musí si jako takový ten trošku jako opožděný učedník, na rozdíl od ostatních, opravdu jako strčit prst do té rány. Chytřejší úvahy rozebírají vlastně tady tu strašně zvláštní věc, tu určitou jako mystiku sáhnutí do rány. Napadá mě obraz Tomáše Hlíka, dotkni se ran, dotýkat se skrz ty Kristovy rány, bolesti světa a vlastně osobní setkání vlastně s tím utrpením, které vlastně má potenciál proměňovat. Já bych na to ale koukal ještě trošku jinak. A to především proto, že bych to potom rád spojil ještě s jiným místem v evangeliu. Ono totiž úplně principiálně je vlastně strašně paradoxní situace vzkříšeného Krista, který se prezentuje svými ranami. To je téma, které nakonec rozebírá i tady Josef ve svých textech. To, že vzkříšený Ježíš, ten, který má být tím vítězem, který prošel tou smrtí, který dostal to nové tělo, kterého se nejdřív nikdo nesmí dotknout, jako Máří Magdalena, protože ještě není oslavené a tak dále, tak on se těm učedníkům zjevuje s ranami a Tomáš je ten, který do těch ran dokonce sahá. Řekli bychom, že v
tom je nějaký jako háček nebo nějaký paradox. Přece všichni bychom chtěli, aby to mystérium vzkříšení, to mystérium vítězství nad smrtí, přece jako vedlo k tomu novému stvoření, k té oslavě, k té proměně, k tomu, že prostě všichni můžeme přitom tak jako utilitární myslet na sebe. Chtěli bychom přece potom vzkříšení být těmi krásnými, dokonalými lidmi, kterými bychom byli, kdybychom nebyli takoví, jací jsme. A tady se Ježíš ukazuje jako ten, který navzdory tady tomu vítězství, navzdory tomu průchodu, navzdory tomu vítězství nad smrtí a tak dále, tak ty rány stále nosí. Bylo by přece absurdní, abychom po vzkříšení zjistili, že jsme stejně nemocní, stejně zranění, stejně postižení a já nevím, co všechno jako předtím. To bychom měli pocit, že se něco nepovedlo, jako kvůli tomu jsme to přece nedělali všechno. A to je vlastně něco, čeho se ten Tomáš dotýká z těch apoštolů jako jediný a to velmi důsledně. Jakoby se ten Tomáš vlastně dotýkal toho zvláštního paradoxu víry, nějakého tajemství, které vlastně ani my pořádně nechápeme. A Ježíš mu to dovoloval, dával mu vlastně účast na ještě dalším levelu té víry, ještě hlubšímu paradoxu a ještě hlubšímu tajemství než ostatním apoštolům. Jakoby tedy Tomáš nebyl ten, kdo nevěří, je ten hloupoučký, ten jednoduchý, ten, který prostě jako potřebuje to fyzické ujištění, ale naopak jako ten, kterému je dovoleno jít ještě o krok dál, ještě hlouběji, protože na to má. Protože má na to, když už se bavíme o víře, tak jí mít nad rámec prostě toho, co jde. A proč si myslím, že je možné na to takhle koukat? O pár kapitol dřív se totiž v Janově evangeliu Tomáš objevuje v jiné situaci, která není o moc jasnější. Je to z 11. kapitoly a je to příběh o vzkříšení Lazara. Já vám to přečtu, protože je to krátké a stojí to za připomenutí. A to, že to nedává úplně smysl, si myslím, že je záměr. Když to Ježíš uslyšel o Lazarovi, řekl, ta nemoc není k smrti, ale k slávě Boží, aby syn Boží byl skrze ně oslaven. Ježíš Martu, její sestru i Lazara miloval. Když uslyšel, že je Lazar nemocen, zůstal ještě 2 dny na tom místě, kde byl. Teprve potom řekl svým učedníkům, pojďme opět do Judska. Učedníci mu řekli, mistře, není to dávno, co tě chtěli Židé kamenovat a zase tam chceš jít? Ježíš odpověděl, což nemá den 12 hodin, kdo chodí ve dne neklopítne, neboť vidí světlo tohoto světa. Kdo však chodí v noci, klopítá, poněvadž v něm není světlo. To pověděl a dodal, náš přítel Lazar usnul, ale jdu ho probudit. Učedníci mu řekli, pane, spí-li, uzdraví se. Ježíš mluvil o jeho smrti, ale oni mysleli, že mluví o pouhém spánku. Tehdy jim Ježíš řekl přímo, Lazar umřel. A jsem rád, že jsem tam nebyl, kvůli vám, abyste uvěřili. Pojďme k němu. A teďka, proč to říkám všechno? Tomáš, jinak Didymos, řekl ostatním učedníkům, pojďme i my, ať zemřeme spolu s ním. Tady ten závěr Tomášovo jakoby vyznavačské, pojďme i my, ať zemřeme spolu s ním. Co to znamená? Na první pohled by to mohlo vypadat, Tomáš je ten odvážný. Tomáš je ten, který si bere slovo a mluví za všechny a vyzývá, pojďme, ať umřeme. Bez pochyby to tak nějak asi můžeme číst. Ale když se na to podíváme podrobněji, tak vlastně nás tam jako spoustu věcí znejistí. Především, k čemu se to vlastně vztahuje. A kdo je ten s ním? Asi první, co vás napadne, je, že se tam někde mluvilo, a já to přečtu znovu, že když Ježíš chce jít za Lazarem, tak učeníci namítají. Mistře, není to dávno, co tě chtěli Židé kamenovat a zase tam chceš jít. Možná k tady tomu se vztahuje to Tomášovo, pojďme i my, ať zemřeme spolu s ním.
spolu s ním, to znamená s Ježíšem, a pojďme teda do toho Judska, protože je to sice nebezpečný, ale my vlastně jako se nedáme a necháme se zabít s tím Ježíšem, necháme se ukamenovat. Ano, tak to je taková ta jako první rovina, která se tam dá vidět. Ale v úvahách o odvaze a víře a tak dále, nám může začít jako tohle ten výklad trošku haprovat. Jako je to odvážný? Není to třeba blbost úplná? Jaké terno je v tom, že půjdu někde, kde je nebezpečno a nechají se jako ukamenovat spolu s Ježíšem? Jejich úloha je úplně přece jiná. Oni jsou v půlce toho evangelia. Nemají ještě vůbec páru, co to všechno má znamenat, kdo je ve skutečnosti Ježíš, jak to všechno bude. Je dávno před Velikonocem a dávno před vzkříšením. Není tohle to spíš takový jako hurá výkřik, který vlastně je spíš výrazem nepochopení celé situace nebo horlivosti, která je sice úsměvná, ale ve své podstatě jako trošku nesmyslná. A nebo je možný to vidět ještě úplně jinak? Ten příběh je zvláštně zmatený, protože kombinuje spoustu rovin. Ale to, co z toho vystupuje, je vlastně permanentní paradoxnost. Ježíš slyší, že je Lazar nemocný, ale řekne, že to není nemoc k smrti. Říká se, že Ježíš Lazara miloval, ale odmítne k němu jít a ještě čeká. Pak chce tam jít, aby mu pomohl, ale zároveň říká, že ho při cestě možná můžou zabít. Pak říká něco o nějakých hodinách a dnech, což je těžko říct, co se tím myslí, tak ty Židi ho asi budou kamenovat a je jedno, jestli chodí ve dne nebo v noci, ale dobře. Pak se říká, Lazar usnul. Učedníci si myslí, že usnul, ale on nejspíš jako neusnul, protože umřel. Ježíš jim to pak řekne natvrdo, Lazar umřel. Přitom před chvilkou říkal, že to není nemoc k smrti. Tak umřel nebo neumřel, nebo spí, nebo jak to je. A pak navíc řekne, a jsem rád, že jsem tam nebyl kvůli vám, abyste uvěřili. Pojďme k němu. A v této situaci Tomáš říká, pojďme i my, ať zemřeme spolu s ním. A já se ptám, co když vlastně Tomáš nemluví o smrti s Ježíšem, aby se nechal někde zabít prostě od Židů, ale co když mluví o smrti s Lazarem? Protože pochopil, nemohl pochopit, protože ono se to nedá pochopit, ale nějak jako vnímá ten nějaký ten mlhavý smysl toho, o čem Ježíš mluví, kdy dává dohromady smrt, která ale není smrtí, ale s nějakou cestou boží slávy, chápe, že to je nějaký tajemný proces, že to je něco, k čemu se musí dospět. Chápe, že Ježíš tu smrt připustil, protože má mnohem hlubší význam. Jsem rád, že jsem tam nebyl kvůli vám, abyste uvěřili. A najednou pochopí tu smrt, jak Tomáš pochopí tu smrt jako zvláštní tajemnou událost, bez který vlastně se jako nedá v té víře nikam postoupit. A říká, pojďme, umřeme spolu s ním, pojďme umřít jako Lazar, aby se na nás zjevila boží sláva, abychom uvěřili, abychom skrz tadyhle ten zvláštní proces došli někam dál. A najednou je Tomáš ten, který vyzývá v té odvaze, nevyzývá k nějakému hurá aktivismu, vedoucího k sebezničení, ale vyzývá k tomu paradoxu té skutečné víry, která začíná žonglovat s pojmy jako smrt, vzkříšení, oslava, uvěření a tak dále. Najednou jakoby ta scéna se zvláštním způsobem podobala i tomu dotýkání se ran, dotýkání se paradoxů, které jdou mnohem hlouběji za ten první plán. Takže v tadyhle smyslu je pro mě Tomáš
zvláštní postavou, zvláštním svědkem a průvodcem odvahy víry, odvahy k víře, odvahy k tomu jít někam, o čem z toho moc nevím, ale vlastně mám zvláštní důvěru, jsem schopen v tom rozhodování, v tom odvažování toho svého zainteresování se pro tu věc, dát tam úplně všechno. A neočekávám trošku jako ten Pascal to, že teda se mi to vyplatí, protože jsem si to dal do těch vzorečků. Ale jsem schopen udělat ten krok do neznáma opravdu se vším. A kdybych to chtěl tak nějak celý uzavřít, přijde mi, že tohle to je odvaha, která ať zní jakoby velkolepě, protože se dotýká těch velkých tajemství a těch paradoxů a podobně, tak je to ale zároveň ta odvaha v těch jednotlivostech, v těch dílčích, drobných, nenápadných, v podstatě třeba jako pro vnější svět nepostižitelných věcech. Je to odvaha té každodennosti víry, každodennosti rozhodování se, odvažování se k tomu životu. Je to odvaha, která právě nemá ty parametry toho velkého ano, teď zemřu. Není to podobně jako ten Petr z toho ranního povídání, který by se chtěl skonfrontovat s velkou silou a před ní by obstál. A selže na tom jako malém, nenápadném útoku. Tak stejně tak i tahle ta víra není ta velká víra volby mezi dobrem a zlem, mezi císařem a hospodinem a já nevím, co všechno. Ale je to ta odvaha víry pro ten každodenní první krok, který nastává po probuzení, pro ten každý drobný skutek něčeho, lásky, milosrdenství a podobně. Dneska si paradoxně připomínáme si neslavné výročí invaze sovětských vojsk v 68. A je vlastně, přišlo mi jako příznačný, že to, co nastalo, ta strašná doba normalizace, nebyla dobou, kdy člověk byl postaven před ta velká rozhodnutí šibenice nebo vstup do strany nebo takové ty věci, jako známe z těch 50. let. Ta hanebnost té normalizace spočívala v tom, že vlastně lidé ztráceli odvahu v těch detailech, že vlastně se korumpovali v těch drobných ústupcích. Chci malou výhodu, udělám drobný ústupek. A tohle podle všeho lámalo ty charaktery mnohem víc, než takové to jednoznačné černobílé rozdělení světa. Možná i to Tomášovo rozhodnutí ne pro tu prvoplánovou smrt, ale pro tu odvahu zemřít v tom neznámém, neviditelném, nepostižitelném temnu víry, je podobné tomu těm, kdo byli schopni udržet tu svou odvahu i v té šedi třeba normalizační doby, kdy ta odvaha nebyla tak strašně vidět, nebylo možné se o ní opřít způsobem, jako se o ní mohl opřít někdo, kdo řekl, ano, já jsem si tady odseděl 15 let v Jáchymově, to prostě jako něco znamená. Ne, bylo to v těch, kdo nevyvěsili tu ruskou vlajku v té zelinářské výloze. A i dnešní doba, i když mnozí by chtěli ji vidět v těch velkých černobílých kontrastech, aby tam tu svou odvahu mohli demonstrovat. Ta dnešní doba opět nás vede spíš k tomu jít po těch detailech té odvahy, po těch drobných krocích a v nich právě potřebujeme mnohem větší oporu v té skutečné víře, v té skutečné odvaze k víře, tak jak nám ji třeba tady možná ukazuje Tomáš.